V minulém videu jsme si konečně popsali pravděpodobnost a už jsme byli schopni počítat základní příklady. Teďka si procvičíme další čtyři ukázkové v tomhle videu a já dám ještě nějaké řešené do sekce příklady. Do té sekce příklady už dám i, už dám i ten problém s narozeninami, takže kdo chce, tak se může podívat. Já si myslím, že teďka už, teďka už bude možnost to tam dát, že teď už to zvládneme, takže minimálně jeden řešený příklad bude a bude to ten, jak jsem zmiňoval v úvodu, v tom úplně úvodním videu kurzu, kde jsem hovořil o tom problému s narozeninami, tedy o tom problému, jaká je pravděpodobnost, že budou mít z nějaké x člené skupiny dva lidi narozeniny ve stejný den. Takže to, ten příklad dám do sekce příklady řešený, já si myslím, že už máme všechny nástroje pro to, abychom ho mohli vyřešit. Ne ještě ten s tím testem na tu nemoc, ale určitě už zvládneme tenhle. Tak a v tomhle, v tomhle videu si projdeme tyhle čtyři příklady. Začneme postupně. Máme 200... Ty, ty zadání jsem psal jenom jako stručně. Já vím, co jsem tím chtěl říct, takže já vám je přečtu, takže se nedivte, kdybyste z těch zkratek někdy toho moc nepoznali. Máme 200 výrobků první skupiny... 300 výrobků druhé skupiny a 50 výrobků třetí skupiny. A my táhneme jeden výrobek. To nám je jedno, co to je za skupiny, ale ptáme se, táhneme jeden výrobek z těch všech a ptáme se, jaká je pravděpodobnost, že ten výrobek, který náhodně vytáhneme, bude ze třetí skupiny. Jak bychom spočítali takou jen první věc. My jsme si popsali v minulém videu něco jako množinu všech možných výsledků, to bylo teda v předminulém, ale pak jsme si řekli, že jef je nějaká podnožina všech možných výsledků a tak dále. Někdy k tomu, abychom spočítali tu pravděpodobnost, nepotřebujeme vypisovat množinu všech možných výsledků. Stejně tak nemusíme nějak extra rozepisovat ten jev. Stačí, když víme, co máme dělat. Někdy to velmi pomůže. Když si nevíme, rady s nějakým příkladem, je vhodné si vypsat všechny možné výsledky, které jsou pro mě pozitivní a snažit se v tom zorientovat. Ale někdy, když je to zřejmé, jako třeba v tomhle případě, tak pak stačí rovnou počítat a nemusíme nějak extra vypisovat všechno, všechno, co se má stát a všechno, co je pro nás pozitivní. V tomhle případě stačí drobná úvaha. Označme si je A jako výrobek je třetí skupiny. Výrobek třetí skupiny. A Jaká je pravděpodobnost tohohle jevu? No tak, všechny pozitivní výsledky lomeno všechny možné výsledky. To je ta naivní definice pravděpodobnosti a stále nám v tomhle případě bude stačit. Tedy, kolik je těch výrobků, které jsou pro nás pozitivní? No těch je 50, protože máme 50 výrobků třetí skupiny. No ale kolik je dohromady všech výrobků v tom sáčku, v té bedně, nebo jak chcete? No dohromady jich je 200 plus 300 plus 50, tedy 550 jich je dohromady. Takže pro nás je pozitivních 50, ale všech výrobků v té bedně je 550. A tohle nám vrátí pravděpodobnost. Tedy když to pokrátím 50, tak dostanu 1 lomeno 11. Což je, abych už konečně vyčísloval, tak 1 lomeno 11, ať to máme přesně, je 9,1% zaokrouhleno. Máme to skoro přesně. Takže když táhneme Jeden výrobek náhodně vytáhneme a my chceme, aby byl třetí skupiny, tak ta pravděpodobnost je 9,1 Samozřejmě tady bychom si s tím mohli, mohli hrát, mohli bychom se zeptat, jaká je pravděpodobnost, že ten výrok, výrobek bude třeba čtvrt eh, druhé skupiny nebo první skupiny. To byste jenom tady měnili čísla. Případně jaká je pravděpodobnost, že ten výrobek bude první a druhé skupiny. No pak sečtu tyhle čísla a podělím to 550 a tak dále. Já si myslím, že ta kombinace jsou jasné. V tomhle případě házíme čtyřikrát kostkou a ptáme se, jaká je pravděpodobnost, že hodíme alespoň dvakrát, dvakrát orla. No tak házíme pana nebo orel. Takže ten náš je v A, je v tomhle případě dvakrát alespoň, alespoň, alespoň dvakrát orel. No ale v tomhle případě je těžší zjistit alespoň dvakrát orel, když házíme čtyřikrát, tak se radši zaměříme na ten jev opačný. Tedy nejvýše, jednou krát orel. Tak jaká je pravděpodobnost, že bude jev A? No v tomhle případě si pomůžeme přes ten opačný jev, tedy 1 minus pravděpodobnost toho opačného jevu, což je 1 minus. A jaká je pravděpodobnost toho opačného jevu? Tak Kolik je dohromady všech možností? Všech možností je dohromady 16. Jak to? No, protože já mám dvě možnosti na každý hod. Dvě možnosti a házím čtyřikrát, tedy dva na čtvrtou, protože se můžou opakovat ty jevy. Jsou to tedy variace, dvoučlené variace, ze, tedy čtyřčlené variace ze dvou prvků, s opakováním v tomhle případě. Takže je to pro nás dva na čtvrtou, tedy 16. 16 je všech možností, které mohou nastat. A jaké jsou... Pozitivní tomu jevu opačnému, tedy že padne nejvýše jedenkrát orel. Tak buď to padne čtyřikrát hlava, to je jedna jediná možnost, že padne čtyřikrát hlava, anebo co se ještě může stát? No, může se stát, že padnou alespoň jednou orel. A kolik je těch možností, že padnul alespoň jednou orel? Tak buď to padnul na prvním místě, a pak byly samé hlavy, nebo padnul na druhém místě, a jinak byly samé hlavy, nebo na třetím místě, nebo na čtvrtém místě. Takže těch dohlo možností dohromady jsou čtyři. Jsou čtyři možnosti, jak padne nejvýše jednou orel. No ale teďka už máme tedy pravděpodobnost hotovou, protože to je 1 lomeno 5 16, což když dám dohromady, tak održím 16 16 minus 5 16, tedy 11 16 je ta naše pravděpodobnost. Když to vyčíslím, 11 lomeno 16 je v tomhle případě 68,75 Všimněte si, pomohli jsme si tím jevem opačným. A zase nemusím moc uvažovat, samozřejmě trošku jsem uvažoval, jaké prvky mám v té mé omeze, jaké jsou všechny možné výsledky, ale vidíme, že nemusíme nutně všechno vypisovat, že se to dá udělat celkem intuitivně. Tak, nyní máme 60 výrobků a v nich tři vadné. Taháme jich pět. Jaká je pravděpodobnost, že vytáhneme dva vadné? Právě 2 vadné, přesně dva vadné. Tak jak to zjistíme? No tak zase si označme jev A jako dva vadné. Tedy vytáhli jsme si dva vadné. jediný důvod, proč vypisuju většinou ten je A, je, abych pak mohl napsat to PA. Abych nepsal jenom P, z prázdných závorek, nebo abych se nutně nemusel psát P a do závorky napsat dva vadné, ale tak označím si dva vadné jako ten A a pak počítám pravděpodobnost PA. Jaké jsou všechny možnosti, které můžou nastat? Tak všechny možnosti, které můžou nastat, je, 60 a z těch 60, s 60 my vybíráme 5. Tedy všechny možnosti jsou 60 nad 5. Protože já vybírám nějakou pětici, nezáleží na tom pořadí, nás jenom zajímá, jakého typu jsou ty výrobky. Takže to jsou kombinace, nezáleží na pořadí. A teď jde o to, jestli, jestli jsou to kombinace s opakováním nebo bez opakování. V tomhle případě jsou to kombinace, no tak, v tomhle případě jsou to Hmm. v tomhle případě jsou to jsou, mám jenom 60 výrobků, tak? Takže nemusím rozlišovat, že tam jsou mezi nimi tři vadné. Já vím, že mezi nimi jsou tři vadné, ale způsob, jak z 60 výrobků vybrat 5, je, že vezmu všech těch 60 a z nich vytáhnu těch 5. Takže takhle to stačí zapsat bohatě. A teďka máme spočítat pravděpodobnost, že si vytáhneme právě dva vadné. Jak zjistíme, kolika způsoby si můžu vytáhnout dva vadné? Tak já vezmu teďka skupinu těch třech vadných a já vím, že dohromady si mám vytáhnout pět. Tohle je všech možností, jak z těch 60 výrobků vytáhnout pět. A teďka. Protože stačí je sečíst dohromady. Máme 57 dobrých a tři vadné, no, tak je sečteme dohromady. Máme jich dohromady 60 a tohle je všechny možné pětice z těch 60. A teďka z těch 60 výrobků máme tři vadné a my chceme právě dva vadné kolika způsoby to jde, no tak já z těch 57, které jsou v pohodě, vytáhnu, vytáhnu, 3 v tomhle případě. Protože já mám 57 těch, které jsou v pohodě, 33, které jsou vadné a já chci dva vadné, tedy tři dobré a zároveň dva vadné. Takže způsob, jak vytáhnout tři dobré, je 57 na třema a způsob, jak vytáhnout dva vadné, je 3 nad 2 protože z těch dobrých si vytáhnu tři a zároveň pravidlo součinu z těch špatných si vytáhnu dva. A tohle je přesně ta pravděpodobnost. Tohle jsou všechny možné pozitivní kombinace, tohle jsou všechny kombinace, které můžou nastat. A teďka to jenom vyčíslit. Mám to vyčíslovat? Mám to vyčíslovat. Takže budeme mít, kolik máme dole možností, tak to je 60 krát 59 krát 58 krát 57 krát 56, protože 55 faktoriál se pokrátí, lomeno 5 krát 4 krát 3 krát 2. Takže v tomhle případě máme 5 milionů 461 512 všech možných možností, které můžou nastat. 3 nad 2 je dohromady 3, takže tohle je pro mě trojka, takže stačí spočítat tohle, což je 57, Zase to, to bude zlomek. 57 krát 56 krát 55. 54 se pokrátí s tím faktoriálem, co bude dole, a jenom lomeno 6. Takže to je 29 260. Tedy ta pravděpodobnost, že nastane to, co jsme teďka řekli, je 29 260 lomeno 5 461 512 což by mělo být v tomhle případě 0,53. 0,54, ať zaokrouhlím. Taká je, taková je naše šance, že si vytáhneme, že si vytáhneme právě dva vadné výrobky. Vidíme, že to je hodně malá šance. Je to z toho důvodu, že hodně výrobků tam je těch nevadných, těch v pořádku správných, tak proto je ta šance tak malá. Máme poslední příklad, v sáčku je 8 bílých, 7 červených a 5 zelených koulí. Táháme z nich 3. Jaká je pravděpodobnost, že jsou za A všechny stejné barvy? Tak zase bych si označil ten jev, že jsou všechny stejné barvy, teď už to nebudu vypisovat, protože tady mám málo místa. A jaká je pravděpodobnost toho jevu A, že jsou všechny stejné barvy? Tak všechny možnosti, které máme, je co? No stejně jako zde, já sečtu všechny možnosti, tedy v tomhle případě mám 8 plus 7 plus 5, tedy 20 nad třema. Tohle jsou všechny možnosti, jak vytáhnout ty koule. Z těch všech 20 já tahám jednoduše 3. To je všechno. Tohle jsou všechny možnosti, které můžou nastat. A teďka, které jsou pro mě pozitivní? Tak buď to, chci, aby všechny byly stejné barvy, tak buď to všechny 3 vytáhnu z těch osmi bílých, tohle jsou všechny možnosti, jak vytáhnout z osmi bílých tři koule. Ale to není jediná možnost. Může se stát, že, by byly všechny, že, že, budou všech, všechny tři koule červené, anebo se může stát, že budou všechny koule zelené. Tohle, je všechny mož... tohle jsou všechny pozitivní možnosti pro nás. Jak to? Všimněte si ten rozdíl mezi tímto a tímto případem. Tady jsme potřebovali pět koulí dohromady, takže jsme tahali tři z jedné strany a dvě zároveň z druhé strany, aby jsme dohromady měli pět. Když to tady taháme tři, a tohle je jeden způsob pozitivní, plus tohle je jeden způsob další pozitivní, plus i ten další pozitivní způsob. Takže tohle je něco jiného než tohle. Tady potřebujeme zároveň. 5 dohromady, tak proto zároveň 3 a 2, proto násobíme, ale tady sčítáme, protože tohle je pozitivní z té jedné skupiny, ale tady je to je pozitivní z té druhé a tohle pozitivní z té třetí. A tohle by byla pravděpodobnost. To už je trošku dalíl, takže to nebudu vyčíslovat. A pravděpodobnost toho druhého jevu je jaká? Teďka bychom chtěli, aby byla každá koule jiné barvy. Tak teďka uvidíme krásně ten rozdíl. Všechny možnosti, které můžou nastat, je zase 20 nad třema. To jsou všechny způsoby, jak vytáhnout tu trojici, protože tolik já mám v tomhle případě koulí. Jakože mám 20 koulí a z nich tři tahám. Teďka jsou... Já chci, aby byly každé ty koule jiné barvy. To znamená, že z těch osmi bílých já se vytáhnu jednu a zároveň z těch sedmi bílých sedmi červených si vytáhnu jednu a zároveň z těch pěti zelených já si vytáhnu jednu. A tohle je ono. Tohle je v podstatě 8 krát 7 x 5. To je další způsob, jak se, to dívat. Jak se na to dívat. Uh, takže tohle je, ten, tohle je tak, jak to půjde. Tohle je tolika způsoby, kolika se to dá udělat v tomhle konkrétním případě. Protože, protože ten rozdíl. Tady jsem tahal tři bílé, nebo tři zelené, nebo tři červené. Ale tady já chci zároveň, na každou koli mám nějakou podmínku, takže tahám jednu odsud a zároveň tu druhou odsud a zároveň tu třetí odsud. Takže tady je krát, protože chceme zjistit dohromady ty tři a každá z nich je z nějakého jiného sáčku nebo nějaké jiné barvy. V tomhle případě všechny tři jsou jedné barvy, proto sčítáme. Tady sčítáme a tady násobíme. A tohle bychom mohli dopočítat a to by byla zase ta pravděpodobnost. Takže to zase nebudu vyčíslovat. Tedy naučili jsme se další způsob, ukázali jsme si další příklady. Já dám ty narozeniny do sekce příklady, takže se můžete podívat. Jde o to, že si co tím chci říct, si, tím vším, že my si nemusíme vždycky vypisovat celou tu omegu, tedy všechny možné výsledky toho pokusu, stačí, když si intuitivně uvědomíme, kolik možností máme a pak to budeme psát do toho jmenovatele. Tady máme 550 možností, protože tolik je dohromady těch výrobků. Tady máme 16 možností, protože mám dvě možnosti na každý hod a házím čtyřikrát, tedy dva na čtvrtou. Tady mám dohromady 60 výrobků a ať už jsou jakékoliv, tak je jich 60. A způsob, jak vytáhnout 5 výrobků z 60, je 60 nad 5. Stejně tak tady mám dohromady 20 koulí, takže způsob, jak 3 z 20 vytáhnout, je 20 nad 3. A to jsou všechny možnosti. Samozřejmě nezáleží na pořadí. To, že vytáhnu jednu, jednu a jednu, nebo jestli je vytáhnu na jednou, to je jedno, protože ty koule jsou identické. Takže, takže tohle je ten náš postup. A je taky dobré chápat tenhle rozdíl. Takže vidíme, že si ne vždycky musíme vypisovat všechny možné výsledky a všechny možné pozitivní. Stačí se jenom nad tím trošku zamyslet a někdy se to dá dopočítat velmi jednoduše, jak jsme to viděli tady. Ale někdy, když si nevíte rady, tak velmi doporučuji si tu omegu vypsat. Vypsat si všechny ty možnosti, které mohou nastat. V tomhle případě taháme tři koule a kolik máme možností? No máme. Máme buď to vytáhneme bílou, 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 nebo vytáhnu bílou, červenou, červenou, nebo vytáhnu bílou, červenou, zelenou a tak dále. Jelikož táháme tři koule, nezáleží na tom pořadí, my prostě vytáhneme tři a z těch tří podíváme se na ně, buď to je všechny tři bílé, nebo bílá, červená, zelená a tak dále. Takže těch možností je v tomhle případě, to jsem si naběh, uh, já vytáhnu kombinace, nezáleží mi na pořadí a můžou se prvky opakovat. Takže to jsou kombinace s opakováním a jsou trojčlené ze tří prvků v tomhle případě. Jsou trojčlené ze tří prvků, tedy výsledek je 7 nad třema. To by měly být všechny možnosti, které mám, protože já mám tři různé prvky, tedy tři různé barvy, ze kterých můžu tahat a mám trojice tedy tři tahám do trojice. Ale jsou s opakováním. Nezáleží mi na pořadí, proto používám kombinace s opakováním a vytáhnu si tři. Vždycky si vytáhnu tři koule. Takže trojice s opakováním ze třech možných prvků s opakováním. Takže to je 3 plus 3, to je moc. V tomhle případě je to 3 plus 3 minus 1, což je 5. A dolů napíšu to káčko, takže takhle to spočítám, protože kombinace s opakováním jsou n plus k minus 1 nad k kde k jsou ty kátice, v tomhle případě trojice. Takže mám 3 plus 3 minus 1 je 5 nad 3 v našem případě. Což spočítám jak? 5 faktoriál lomeno 3 faktoriál krát 2 faktoriál, tedy je to 5 krát 4, 20, 10 různých možností že v tomhle případě je deset možností, které můžou nastat. Ale jde o to, že ne každá se stane se stejnou pravděpodobností. Že si vytáhnu čtyři bílé, musí být rozhodně tři bílé. Že si vytáhnu tři bílé, jelikož tahám tři, je rozhodně pravděpodobnější, než že si vytáhnu tři zelené. Protože bílých je víc v tom sáčku, než těch zelených. Takže pozor, tohle jsou všechny možné výstupy, tohle jsou všechny možné výsledky toho našeho pokusu, ale to neznamená, že každý z těch deseti výsledků má stejnou pravděpodobnost. Tady ano, tady má, protože házím kostkou. Mhm. Neházím kostkou, ale házím mincí. Jinak by to nedávalo smysl. Protože padne pana nebo orel, takže tady má být mincí. Ale co jsem tím chtěl říct, já házím mincí a když házím mincí, tak stanou se dvě možnosti, pak se stanou dvě možnosti, pak se stanou dvě možnosti a pak se stanou dvě možnosti, ale vždycky jedna z těch možností má stejnou pravděpodobnost. Tedy to, že hodím čtyřikrát panu, nebo že hodím čtyřikrát orla, tak to má stejnou pravděpodobnost, stejně jako dvakrát panu a dvakrát orla, protože záleží na tom pořadí. Teďka dělám ty kátice, ale v tomhle případě nezáleží na pořadí, dělám ty kombinace, stejně tak Tady nezáleží na pořadí dělám kombinace stejně tak tady. V tomhle případě, protože tady táhneme jeden výrobek, tak tady tohle by se jinak dalo zapsat jako že z těch 550 já táhnu jeden a 50 je pro mě pozitivních a z těch taky vytáhnu jeden. Jenže tohle je 50 a tohle je 550. Takže to vyjde úplně stejně, úplně identicky. Takže když mám ty kátice, tak většinou každá z těch kátic má stejnou pravděpodobnost. Když to tady, když mám ty různé kombinace, kombinační čísla, nezáleží na pořadí, prostě tam šáhnu a vytáhnu ty tři, tak pak můžou mít ty jednotlivé situace různé pravděpodobnosti, což je v tomhle případě pravda. Takže pozor na to. Pozor na to, když máme kombinace, a pozor na to, když máme nějaké uspořádané kátice, tedy variace nebo permutace. Takže tohle byly další příklady na pravděpodobnost. Já dám ještě sekci, do sekce příklady výpočet toho problému s narozeninami a pak můžeme pokročit dál v našich úvahách.